10 zelených flašek visí na stěně, 10 zelených flašek visí na stěně, a když jedna spadne, kolik jich tam asi zůstane? 9 zelených flašek visí na stěně, 9 zelených flašek visí na stěně, a když jedna spadne, kolik jich tam asi zůstane? 8 zelených flašek visí na stěně, 8 zelených flašek visí na stěně, a když jedna spadne, kolik jich tam asi zůstane? 7 zelených flašek visí na stěně, 7 zelených flašek visí na stěně, a když jedna spadne, kolik jich tam asi zůstane? 6 zelených flašek visí na stěně, 6 zelených flašek visí na stěně, a když jedna spadne, kolik jich tam asi zůstane? 5 zelených flašek visí na stěně, 5 zelených flašek visí na stěně, a když jedna spadne, kolik jich tam asi zůstane? 5 zelených flašek visí na stěně, 5 zelených flašek visí na stěně, a když jedna spadne, kolik jich tam asi zůstane? 4 zelených flašky visí na stěně, 4 zelených flašky visí na stěně, a když jedna spadne, kolik jich tam asi zůstane? 3 zelený flašky visí na stěně, 3 zelený flašky visí na stěně, a když jedna spadne, kolik jich tam asi zůstane? 2 zelený flašky visí na stěně, 2 zelený flašky visí na stěně, a když jedna spadne, kolik jich tam asi zůstane? 2 zelený flašky visí na stěně, 2 zelený flašky visí na stěně, a když jedna spadne, kolik jich tam asi zůstane? 1 zelená flaška visí na stěně, 1 zelená flaška visí na stěně, a když jedna spadne, kolik jich tam asi zůstane? 0. A konec písničky.